Ano. Základem šťastného manželství jsou tři maličkosti. Předně moudrý muž. Proč předně? Ono se nejlépe začíná u Adama. Za druhé rozumná žena. A za třetí? Dítě. Nebo lépe řečeno děti. Čím více, tím lépe. Nás bylo doma 11 kluků jako apoštolů. Těch bylo tuším 12. Zídášem, ale toho jsme mezi sebe nepustili. Nejhorší jsou na tom takzvaná moderní manželství. Teď z vás promluvil advokát. Ovšem, z praxe vím, že většina rozvodů připadá na bezdětná manželství. Vy nejste žena? Boudík, nebo snad bohužel milostivá. Nejsem. Na jaře jsem nedbal a teď, když nastal podzim, už je na to pozdě. Pozdě? Řekla bych, že prožíváte nejkrásnější léto. Babí léto, milostivá. Babí. Račte prosím všichni na svá místa. Příští stanice je celní a pasová prohlídka. Přijdeme ještě po té proceduře na sklenku vína? Totiž my máme objednaná lůžka. A já jsem trochu unavená. Vy na místě prominete. Zcela správně. Mladí lidé mají hodně spát. Děkuji. Prosím. Milostivá, promiňte, ale tenhle průkaz jistě není váš. Ale ano, docela určitě. Dovolte. A to se ti povedlo. Vždyť to je pas a jízdenka naší maminky. Jak jsi k tomu přišel? Asi mi je dala omylem s tvými doklady. Tohle je můj pas. Račte mít slyšnou vývozní povolení na tyhle valuty? Ne, nemám. Totiž to vůbec nejsou moje peníze. Jsem manželem této dámy a ujišťuji vás, že ta kabelka není její. Radši teď prosím se mnou, ano? Upozorní vás, že jde o hrozný omyl. Lituji, ale konám jen svoji povinnost. Tak pojď, Petře, stejně se to všechno vysvětlí. Dáma zde může zůstat. Pane strážistře, prosím. Znám pana doktora a jeho paní a mohu se za ně zaručit. To půjde těžko, protože podle cestovních průkazů nejsou vůbec manželi.